Na světě jsou dva druhy lidi. Lidi, kteří jsou předurčený velikáni, jako je Walt Disney. A potom jsme tady my ostatní. Řekli mi, že jsi to ty. Říkali, že jsi ten vyvolený. Jsem rytíř a potřebuji pomoc. Jsem prokletý. Jeff Bridges. Znáš příběh o králi rybáři. A Robin Williams v Oscarovej dráme Král rybár v piatok o 21:50 na Jednotke.